A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta a je mi velkou ctí, že vám mohu říct, že to je paní Marie Rotrová. Paní Marie Rotrová, která nedávno oslavila narozeniny, ke kterým bych ji rád popřál všechno nejlepší a máme pro vás takový malý dárek, který se patří. Je teda pravda, že narozeniny máme všichni každý rok, ano. Ale vaše narozeniny jsou pro nás všechny společným svátkem. Já vám tady nachystám pití. Děkuji. Já to dám tadyhle. Já to rozdělím. No, to rozdělíme. Ale je to hrozně milé, děkuju. No, ne, tak je to jsme zařídili. Dort. Ale vy budete mít čo? Koncertní turné a budete mít dokonce oblíbenou O2 arénu, že jo? No. Je to oblíbený zimní stadion. Oblíbený zimní stadion. Samozřejmě. Ale já si vždycky říkám, protože to se týká zejména teda zpěváků, i když nejenom zpěváků, ale já si vždycky říkám, že to je moment, kdy jsem trošku rád, že nejsem zpěvák. Protože bych byl nervózní, já bych byl nervózní s hlasem třeba. Protože hlas je i jenom v rámci normálního herectví neodhadnutelný živel, že nevíte, co kdy provede. Nebo se ráno probudíte a dobrý tro. A je to, že jo. Tak v tom máte naprosto pravdu, že s hlasem někdy bývají potíže, ale důležité je nenastednout a důležité je být v teple. Teďka v zimě zvlášť. No, teď zvlášť. Zahřívat se teplým jídlem, teplým pitím a tak jako být pořád v teple. Aspoň mi to doporučil pan doktor, že to takhle mám praktikovat. Ale na druhou stranu, třeba mě by zajímalo, zpíváte vy si doma, když třeba něco děláte? Ne. Vůbec když ne? Když něco dělám, tak ne. Já zpívám cíleně, když trénuju hlasivky, a trénuju zpívání před koncerty, tak to zpívám, ale jo, když něco ale dělám, tak jako ne. Že řeky lásky budou to třeba uklidit. Tak nedávno jsem se učila písničku, text, veliký text. A bylo to koncert u příležitosti nedožitých narozenin Karla Černocha. Ano. A je to písnička, kterou mi napsal kdysi v 70. letech. A já jsem ji zpívala před 10 lety na koncertu, který pořádala jeho dcera Tereza. A tam jsem se to musela opravdu ten text učit taky. A teď po 10 letech znovu. A byla jsem z toho docela nervózní. Třeba když jsem se probudila ve 4 ráno a začala jsem to zpívat, jako v leže samozřejmě a v duchu, tak jsem to perfektně uměla. A když jsem přišla dolů a třeba hrálo rádio, nebo když jsem si zkoušela něco, nebo mě někdo vyrušil, okamžitě jsem to zapomněla. Takže jsem byla strašně nervózní a pak přijdu na koncert a tam je čtecí zařízení. Ale, jo, a to mi manžel psal taky, napsal mi to několikrát na klávesnici, že jo, i větším písmenem. A říká, bude ti to stačit? Budeš na to vidět? Já říkám, jo, bude. Ne. Já na to nebudu koukat, protože já to umím. A jen tak, kdyby náhodou. A dává to pocit klidu teda? No, hele, dává pocit klidu, já nevím. Já vím, že tu písničku umím a zrak, to čtecí zařízení strašně přitahuje zrak. Ano. Takže já jsem se přistihla, že tam furt že koukám. Máte roupy tam koukat. No. Ještě, že to nepřinášela televize, protože to by asi bylo vidět. Jo. Jo, ještě jinak hrozí, že se začtete třeba. Co to tady je? No ne, ale tohle to, jak říkáte, že v leže jste to uměla, tak to se stává často. Já to zažil taky, že herečka tvrdila, že ten monolog umí jenom doma v koupelně. A jakmile opustí tu místnost, takže se jí to úplně rozsype, protože tam se ho nějak učila, tam si to zafixovala, ale bohužel nedá se pak říct lidem v divadle, pojedeme do koupelny tady Jaruny, že ona by vám to zahrála. Jo. Ono se to někdy takhle mnemotechnicky spojí s nějakým prostorem. Což herci tomu říkají autopilot, že se vám to vybaví na tom jevišti. Někdy ani to ne, že jo? Je třeba se
úplně soustředit na tu věc a nebýt vyrušovaný. Žádným telefonem, žádným zvonkem, nikým a ničím. Takže, a už od rána, ne? Už, no, když se to učím, tak ano. No. A je to složité, protože já jsem ranní ptáče. Jo, vy jste, jsou lidi, ano, jsou lidi, kteří se učí v noci a to je celkem venku klid. To je, no. A já vstávám před tak v 6:30, po 6. hodině, i když nemusím. Jo. A byly časy, kdy jsem vstávala v 5. A, no tak to už je na léčení, a vůbec jsem to je, ano, to máte pravdu. No v 5 hodin je šílený. To je ještě vlastně opravdu noc regulérní. Ano. Mně se stane někdy, že se takhle probudím nedopatřením, ale když pak nemůžu usnout, tak to považuji za zásadní poruchu. Protože já mám pocit, že den ještě není na to zralej, abych vstál vůbec. A vy chodíte brzo spát? No, pokud nespívám. No právě, když máte koncerty. Nemám koncert, no je to nešťastný povolání pro mě, opravdu. Pro vás. No. Já jsem na to takový ten typ. Ale já samozřejmě si dám kafe před koncertem, je to v pořádku, po koncertě dobrý. A dokonce i když jedeme 3-4 hodiny po koncertě domů autem, tak neusnu, protože sedím vedle šoféra a chtěla bych ho zabavit. Jo, chápu, že máte pocit odpovědnosti. Aby... Trošku se bojím. Ne, tak já usínám, pokud řídím, tak usínám hned, jak začnu. Nebo a pak zajíždím do kraju, ale když jsem spolujezdec, tak míň usínám, než když řídím. Já když řídím, tak mě to tak jako nějak ty zatáčky ukolíbají, ale když jsem spolujezdec, mám to, co vy, aha, takový pocit, že bych měl toho řidiče držet nějak vzhůru, taky se bojím, co provedeš, aby neusnul jako já. No, ale ono teda po koncertě 3-4 hodiny, to je... Tak většinou 3, my jezdíme rychle. Já vím, a stavíme, ale... stavíme minimálně. Stavíte mi... ale je to součást, že jo, součást toho pracovního zápřahu někdy dokonce těžší než co jinýho, protože koncert je přece jenom zážitek, že jo. Tak herci to mají lepší, protože za váma ty lidi chodí a my za nimi musíme jezdit. Jak to, že za náma chodí, my taky za nima jezdíme. Jo, vy vlastně jezdíte taky, ano. To je pravda. Jezdíme ta taky. Jezdí no, akorát, že my jedeme 3 hodiny tam, pak 2 hodiny hrajeme, za 3 hodiny zpátky. No, to já taky. No, tak co 8 hodin. Máme stejný. Máme stejný, no. A pak se potkáváme všichni na pumpách. Na pumpách, no. To je pravda. No, kam je Ostrava, no, my byli včera tam. Je. No, tam všichni jedí tyhle ty bagety vlhký. A vy, když si doma uděláte tu pohodu bez koncertu, když teďko máte už období, se na to připravujete, tak co je ten váš vrcholný požitek, který si dopřáváte? Nebo co považujete za ten váš požitek, když máte volno? Tak určitě je to dobré jídlo. Jo, no, to chápu. Dobrá večeře, sklenka dobrýho vína. A jak děláte dobrý jídlo? Jak ho děláte? Tak já ho... Vy ho vaříte? Já někdy vařím, ale kolikrát máme večer jiný preference chutí s manželem, tak já si často dělám saláty. Jo, takhle, že on má chuť na něco jiného než vy. Jo, to takhle daleko my ještě nejsme. No, tak to není, že to je tak daleko. To jsou preference chutí od začátku, co se známe. Jo, no my máme jenom hlad, jeden, to je jako preference. Aha, jeden hlad. A může jít o rvačku, o rohlíky, když na to přijde. Takže my budeme jako, chutě to už je nadstavba taková. Aha. Čili vy si uděláte salát a... No, tak já si dělám takový jako dobrý salát, třeba s tuňákem, nějaký míchaný salát a vajíčko do toho a nějaký kapary, nebo takový jako dobrý salátky. A nebo řecky, že jo, s nějakým tím já, když o tom mluvíte, sírem. Tak se tak usmíváte slastně. Jo, si to miluju. Všichni se usmívají. Slastně říkáte. Na pan manžel si vaří co? On si nevaří. Nevaří. On si někde namaže lučinu, kterou miluje. No to chápu. A k tomu no. nějakou zeleninku. To je jenom bez hladu, co si dáte. Nechcete, ale když hodinu počkáte, tak to dáte taky. Že? Ten chleba tak tvrdý není zase, jak se ukázalo. Ne, tak to mě zajímalo, protože někdy ty lidi si jako vyvařujou, anebo tak společně, to si vůbec nemím představit. A to já vyvařuju určitě. Jo. A i tohle dělám, ano. Já jsem si vyvařovala i pro sebe, když jsem žila hodně dlouho sama, 11 roků, tak jsem vařila pro sebe, jak obědy, tak večeři, na co jsem měla chuť, tak jsem si uvařila opravdu pro sebe. Dobře, víte, vařit se strašně dlouho. No, ne, není to nutný. No, jako... Ne vždycky. Dobře, ale když řekněte třeba nějaký jídlo, který jste si vařila, teda, když jste byla sama těch 11 let, tak co jste si třeba vařila?
K obědu třeba. K obědu, tak třeba. Různý, já třeba miluju špenát, tak od no, malička. Špenát dobře, ten je zmrzlý, no, se jenom rozjede, no, ne? Ale k tomu kousek nějakého dobrýho masíčka, pečenýho. Ale to jste pekla masíčko teda v troubičce. No, samozřejmě. Jako, no to jsou dvě hodinečky, jako. No, tak ne vždycky, když je to kuřecí, tak je to i na pánvi rychle hotový, nemusí to být vždycky v troubě. No to trvá, jako zaprvé najít no to kuře, kde to je, že jo? Ach, já kupuju čerství a vím, kde to je, sáhnu do regálu, no, přinesu domů, no. No dobře, ale mě to, jako já když jsem sám, tak si vařit mě přijde úplně teda jako hrozný, protože ta neúměra mezi tou přípravou a tím, jak dlouho to jím, je hrozná, že jo? Jo, to je jako taková doba, než to je, pak bubile, a je to pryč. Tak... Mě baví ten proces. No jo, tak vy jste tahle ta, co jí baví proces. No. Měníte si třeba stravu před těma koncertama? Ano, jo. Určitě. Jako... Stravuju se daleko střídněji. Jo. Mm. No tak to chápu. A nejím moc pečivo, protože údajně zahleňuje. Já mám výhodu, že nemusím moc mléčné výrobky, které údajně taky zahleňují. Jo. No, tak říká se to, píše se to. Tak já spíše zeleninu, syrovou zeleninu, kousek masa lehkýho. A když mám koncert, tak si dám jenom něco malého k obědu. A pak nejím do celého koncertu, až po koncertě. Po koncertě. A to si sednu v šatně. A já bych jedla. Abych tam seděla hodinu, jedla a pila víno, nebo na festivalu pivo. No, to je ne, super. To chápu. No, to je... No, protože to dojde k tomu uvolnění a chuť je ohromná. No, tak něco máme za sebou všechno. No, a je to super. Je to krásný a když se to povedlo, tak je člověk i šťastný. Že... Ty okamžiky miluju. Jo, no. I před koncertem samozřejmě koncert miluju, ale potom... A ještě takový tajemství, ono, vím, že se to moc nemá kvůli fanouškům a tak, ale tak nebudeme tomu říkat nejoblíbenější, ale taková hodně zamilovaná píseň. Vaši. Moje? No. Moje? Ale myslíte přímo moje, kterou já zpívám? No, kterou vy máte mezi... Tak má to top. Spíš... No, byste se měl zeptat fanoušků? Ne, nebo... ale vy... Ale moje? No, kterou vy máte tak ráda? No tak některý máte trošku radši a některý... Jo, to je pravda. Já mám ráda třeba písničku Muž číslo jedna, nebo takový některý duety, který jsem dělám třeba s Pavlem Bobkem, jsem dělal, nebo s Jirkou Bartoškou, že jo. To byl krásný duet. Takže tyhle ty písničky mám moc ráda. Jo. Já jsem hrozně ráda zpívala duety a natočila jsem je strašně moc. Vzhledem taky k tými talk show dávný, pradávný, Divadelko pod věží. No já vím, jste dělala talk show, no. Zvala hosty a když uměli zpívat aspoň trochu, tak jsme si spolu něco zaspívali, nebo já jsem určitě zpívala vždycky nějaké svoje nové písničky, mohla jsem prezentovat svoje nové nahrávky, tak to bylo super. No tak budeme vám přát, ať se vám to vydaří, hlavně, abyste měla dobrou kondici, protože pokud ji budete mít, vydaří se vám to určitě. A dobrou kondici, ano. To jsme přesvědčili. Děkuji, to potřebujeme. Marie Rotrová.